Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska se zahrajeme zase Portal 2 a pokračujeme tam, kde jsme v 9. dílu skončili. Mám tady takhle, a nic to není. Počka. Aha. Ale no tak. Yes. Tak tohle jsem měl dělat. Okay. To mě napadlo na random. Oh shit. Ne! Help me! Škoda, to jsem mohl screenshotovat na to. Na miniaturu. Nevadí. No. Tohle zase takhle vyfotím. Nevím. Uvidíme. Okay. Máme dobrý prostředek na dopravu. Jak budu rád, že dáte lajčík a odběr. Já bych trošičku tenhle kanál zpátky nastartovat, ale s mojí aktivitou na... Když. No, celkem se to dá. Ale škola, no, nedá se dělat nic. Tak to... Takže hádám, že vám to... Než mě najde. To je co? Tak vidí se, kam mě to doloudí. Takže... Hádám, že budu muset tudy. To je mavé. Hop. Pojď je to. Tak to hádám, že nechcete po mně, aby... A kurva. Blbeček se chytil do pastě, ale... Blbaček se chytil do pasty. Tak to je bomba. Počkej, jak dlouho se vyskytl. Co to? Čau ty kurvo jedna. Okay, tak já se sedím. Tak už sedím. Ale to vážně. Aha, to je kámo. Lol. Čau. Dík. No, já to tebe taky. A tam. A, debile, vole. No? A, ono se to otáčí za mnou. A, pičoj.
Umíme. Ty svině. To? Aha. Aha. You motherfucker. I just added that to the list. It's a list I made of all the things you've done. Well, it's a list that I am making because you're still doing things right now. Ah. Hmm. Just hold. Ne. Já nevím, co dělat. Ho! Nevím, jak jsem to prošel. Hmm. Myslím si, že je mrtvý. Otázka. Tohle je konec hry? Pomocník pro patovou situaci. My jsme ji zabili. Escape! What the fuck? Hmm. Kdyby tohle byl konec? Já jsem tohle nějak nepřepokládal, že tohle bude the end. Ale... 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 Že by mě chtěl to zabít? Ok. Otázka teda, jestli to, nejnáhodou on nechce to zradit. Ono už to tak vypadalo, to jo. Au, rebele, vole. Taska. Jež je mě podved? Jako, he betrayed me? Pát? Jo. Čau, potato.
A. Zajímavě. OK. No nic, ale další je, pokud teda pokračování si ukážeme v dalším díle, takže díky, že jste se koukali. A jo, čus.